dlužníci mají v tom vztahu výrazně navrch, protože dřív, když oddlužení trvalo 5 let, tak vlastně věřitelé dostávali splátky 5 let. Nyní dostávají pouze 3 roky, to znamená už jenom z tohoto pohledu je to oddlužení pro věřitele méně výhodné, než tomu bylo dřív. Pokud bychom se vrátili do roku 2019, tak oddlužení trvalo 5 let a bylo nutno splatit minimálně 30%. Nyní vlastně neexistuje žádná minimální hranice, kolik musí dlužník splnit a trvá to pouze 3 roky. Tento plán se nepotvrdil. Pár oddlužení navíc bylo, ale v podstatě souviselo to s tím, že věřitelé, respektive dlužníci, čekali na tu novelu, takže vlastně před účinností té novely byl nějaký stop stav, pak tam byl jako větší nápor a pak vlastně čísla klesaly a teď jsou v podstatě stejné, jako byly před tou novelou. Já bych nechal ten systém chvíli pracovat, nedělal bych jako žádné rychlé změny a pokud ano, tak by ty změny spíš měly směřovat jako do minulosti, to znamená vracet ten 5letý cyklus toho oddlužení, ten si myslím, že byl jako absolutně na místě.